Výročí 17. listopadu se letos muselo obejít bez hromadných akcí. Tato významná událost našich dějin však nemohla zůstat bez povšimnutí. Proto se hned několik desítek budov po celé České republice rozsvítilo v barvách trikolóry, včetně památníku Tomáše Bati ve Zlíně. Připomínání si těch milníků, které v životě nastávají, a to, že Tomáš Baťa tady byl, narodil se tady a víceméně tady i umřel, tak je to pro nás symbolika. A ten památník, který tady vznikl v roce 1933, je připomínkou toho, jakou osobností byl Tomáš Baťa, a my jsme moc rádi, že můžeme znovu vlastně památník ukázat tak, jak tenkrát byl vystavěn. V rámci iniciativy s názvem Díky, že můžem, mohli občané Zlína zavzpomínat nejen na sametovou revoluci, ale také na Baťu, který k městu neodmyslitelně patří. Aby byla atmosféra ještě silnější, zazněla také píseň Modlitba pro Martu. Stejně byl památník Tomáše Bati nasvícen také 28. října. Tuto událost však Bohuslav Pijajka ze Zlína propásl, proto se sem vydal zavzpomínat až nyní. Ty události vznikaly víceméně v Praze, a protože my jsme tady bydleli vlastně, bydlel jsem v malé vesničce, kde se tyhle ty věci k nám až tak moc nedostaly, takže ty informace jsme neměli a spíš jsem potom začal to vnímat, až ty události začaly, až prostřednictvím televize a jiných prostě sdělovacích prostředků, studentů a tak dále, kteří nás informovali o tom, co se v Praze dělo, a následně potom jsem se o to začal vlastně zajímat. Památník takto svítil do 9. hodiny večer. Další připravovanou akcí je přednáška Gabriely Končitíkové na téma Ženy u Baťů. Pokud to vládní nařízení dovolí, uskuteční se 25. listopadu v 17 hodin.